Ahoj všichni, vítám vás u dnešního vlogu. Já jsem se vás ptala na Instagramu, jestli byste chtěli vidět můj první školní den a většina z vás řekli ano, tak jsem řekla, že to natočím. Teď je neděle večer a začínám tady ten vlog v neděli večer, protože budu muset vstávat zítra v 7 hodin ráno. No, už jsem vstávala tak brzo, asi půl roku, tak nevím, jak to budu zvládat zítra ráno. Tak, proto dělám to intro teď, třeba budu rozespala, nevím, jestli to budu moct vůbec mluvit. No, hodně často mě říkáte, aby jsem vám ukázala moji uniformu, tak tady je. To budu mít ráno na sobě, už jsem si to připravila. No, jako chtěla by jsem nosit vlastní oblečení, ale myslím si, že pak by mě to přestalo bavit, protože nevěděla by jsem, co si mám furt brát na sebe. Tak, tady je sukně a hodně často se mě ptáte, odkud ji mám koupenou, protože Berška má úplně samo, je to největší mora, teď ne, je to moje uniforma. A vlastně jako jsou to kraťasy, což jako je to strašně pohodlný. Teď to nejde vůbec vidět, ale uvidíte ráno, vám to ukážu. A polotričko. Máme taky uniformu, teplák je normální tričko, ale když je první den, tak jsem si řekla, že si vezmu sváteční uniformu. Tohle nosím většinou, jenom když máme dělat cvik, to nenosím. No a teď si jdu vyčistit zuby, půjdu spát, je 8:37, tak asi v 9:30 nebo v 10 by jsem šla spát, aby jsem se mohla probudit a nebyla by jsem tak rozespala a měla jsem trošku energii natáčet ten vlog. Dobré ráno. Právě jsem se probudila. Je 7 hodin, je hodně brzo. Nemůžu jako otevřít oči pořádně. Mám docela velký hlad, tak se jdu nasnídat. K snídaní si normálně dávám smoothie bowl, ale to trvá asi 20 minut ho udělat a na to nemám čas, tak si udělám jenom vločky. Tak se podíváme, co máme ze vločky. Tady to mě moc nechutnají. Tady je s ořechama mě hodně chutné, je to granola. To je nějaká granola s ovocem. Jako tady to je moje nejoblíbenější. A tady to... Jo, to jsou normální vločky, jako s různým ovocem, to mě chutná, tak si vezmu tady to. Máte radši normální vločky nebo granolu? Já asi granolu. Mě to chutná jak to vždycky křupe. A je to hotový za 2 minuty. Chutná mi to, je to hotový za 2 minuty, akorát není to tak zdravý, tak každý den bych to asi nejedla. Pak když bude větší zima, si asi budu dávat ovesnou kaši každý den. Snídala jsem docela dlouho, teď mám jenom půl hodiny, takže musím dělat trošku rychlejš. Já si jenom chytím ty copánky, protože budou mokrý a pak moje vlasy budou katastrofa. Ty copánky mám, aby jsem měla vnětý vlasy. Teď udělám malou skincare. Si umyju obličej tady s tou vyšší pěnou a pak si dám bebonto na ten nos, protože je červený. A teď tady je nádhera. Pak si zavřu oči. Je 8:15 a za 15 minut budeme muset jít, tak se jdu oblíct. Škola mi začíná v 8:30. Takhle vypadá moje sváteční uniforma, když ji mám na sobě. A jo, tady to jsou kraťasy, což jako je o hodně pohodlnější. Minulý rok jsem nosila tady tu sukni každý den a hrozně moc mě vyhovovala. Jako vidíte, jsou to kraťasy. Ještě mi zbývá si upravit vlasy a budu hotová.
Bude to trvat asi minutu. No a máme nějaký nový spolužáky. Tak jsem docela zvědavá na ně, jestli jako budou milí a hodný, chytrý, nevím. No, jsem docela nervózní. Nevím proč, vždycky jsem trošku nervózní, když je první den školy. Oh, ježiš, to se mi líbí. Tyhle jsou o hodně hezčí než normálně, když jenom v copánkách. A taky mám tady ty náušnice, jsem si je vyměnila, nemám ty zlatý už. A kruhy jsem se taky nedala. Teda... No a tak si trošku rozšešu ty vlasy jako nahoře. Máme i nějaký nový učitele. Na němčinu, na řečtinu. Dnes je uvidím, jako už jsem je jednou viděla online. A byli hodně sympatický. Tak doufám, že takhle budou celý rok. Na vlasy jsem si dala šátek. Je to o hodně víc praktický, protože mě nebudou lézt celý den do očí vlasy. Akorát budeme muset mít celý den na sobě roušku. Nevím, jak to dopadne, to vám řeknu až po škole. No a nevím, když mám náušnice, i ten šátek a pak budu mít i roušku na těch uších. Nevím, jak to půjde, ale doufám, že to nějak půjde s tou rouškou. Mamka mě tady připravila svačinu, tady mám vodu a hroznový víno a pak vevnitř mám jednu takovou krabičku a v tom mám risotto. Máme 3 přestávky, první je snack break, máme 20 minut, pak máme jednou 5-minutovou uprostřed dne a to se ani jako moc nepočítá, takže nic nejím, když máme 5-minutovou přestávku. A pak máme jednu přestávku, která se jmenuje lunch break a je to 30 minut. A od té velké přestávce vždycky jíme oběd. Tady tu tašku nosím jako extra, protože moje aktovka není zase tak velká. A vyhovuje mě to. Můžu si to vždycky dát do skřínky. A ještě mám 2 taštičky. To uvidíte, co tady mám, když natočím video What's in my backpack, to vyjde brzo. Jako dnes potřebuju nějaký extra věci, protože proto mám tuhle taštičku. Potřebuju nějaký peníze na jednu knížku a dostanu mi rovnou skřínku. Já jsem hotová, ještě těžký. Jízda bude trvat tak, nevím, 15 minut, akorát musíme být ve škole dřív, protože mají nějaký nový systém nebo co letos, aby to bylo bezpečnější. No a třeba natočím něco ve škole, nejsem si jistá, protože to první den, takže bude to trošku víc kaotický, budou tam noví lidi a sice nebudu si hrát na nějakou youtuberku a pak mě budou říkat, že jsem nějaká namyšlená. No, uvidím. Možná vás uvidím ve škole. Až se vrátím, tak vám řeknu, jak to dneska vypadalo. Už jsem doma, snažila jsem se natáčet nějaký záběry ve škole, ale bylo to docela chaotický, tak máte 5 sekund. No, jak jste viděli, moje skřínka je docela na prd. Minulý rok jsem měla hodně hezčí skřínku. Tady ta je taková malinká, úplně malinký čtvereček. No, ale je docela hluboká. No, a taky my jsme v prvním patře a ta skřínka skřínka je v druhém patře, takže logika. No a taky s tou rouškou to bylo úplně šílený. Já to úplně nesnáším, nevím, jak to budu moc vydržet. Jako u nás ještě je 30 stupňů, tak víte, jo, samozřejmě vedro. No a už tady mám pupínky normálně z té roušky, tady. Což je docela blbý. No... A taky jsem si říkala, že třeba přijde nějaký hezký nový kluk. A co nám přišlo? Nic. Nevím. V naší škole normálně všechny ty kluci jsou oškliví, kromě jednoho. Jako minulý rok přišel a všechny holky jako je, ten je hezký, ne? A pak po 14 dnech jsme
poznali, co to je zač a je to debil normálně, já ho nesnáším. Jako má takový modrý oči, blondětý vlasy, ale je to úplný debil, já už s něho nemůžu. Vždycky se s jednou kamarádkou hukáme i na sobě, jak mi mluví, jako... A dnes mi stoupá na boty a řekl mi... Teď mě budeš nesnášet ještě víc. A jako... Ještě preč. No... Jako... Nevím, myslím si, že se mi to letos bude líbit ve škole. Máme i nový holky. Jedna je z Kanady, protože já chodím do mezinárodní školy, takže furt odjíždí děti a chodí nový děti, takže se to hodně mění každý rok. No, odešla jedna moje kamarádka, ale zase jsme nebyli tak velký kamarádky, tak jako píšu si s ní občas. No a pak odešel jeden kluk. No a jako ta nová holka, ona bydlela v New Yorku a je hodně fajn. Já jsem jí řekla, jako jestli budeš něco potřebovat, můžu ti pomoct a tak dále. A teď jsme jakoby kamarádky. Ne, přesně, ale uvidíme. A ta holka z té Kanady přijde teprve v říjnu, myslím si jako 1. října, tak jsem ji ještě nepoznala, ale vypadá sympaticky. Jako jsem ji viděla na Instagramu a nějaký kamarádi psali, takže připadá mě hodně sympatická. A co ještě? Jako myslím si, že letos bude to fajn. Mám nějaký domácí úkoly. Bohužel. A jako mám do čtvrtka nějaký a nějaký do zítřka, takže je to fajn. A nějaký ještě do středy. A taky normálně taková sranda byla při angličtině. Ona jako se ona nám kontrolovala domácí úkoly, protože už jsme měli online třídy, tak nějak, z nějakých těch online tříd jsme měli domácí úkoly. No a museli jsme udělat jeden plot arc. No a já vždycky mám ty notýsky strašně hezký, nebo aspoň se snažím, teď aspoň na začátku roku, nevím, jak dlouho mě to vydrží, tam dělám kaligrafii a snažím se to dělat strašně hezky. Ona říká, ježiš pane bože, co se tady udělá, to trvá tak dlouho. Ona říká, já jsem taky měla takovou fázi, jsem měla každou barvičku těch kaligrafii pens. Ona měla nějaký profesionální, ale to je ono. No. A teď už nemá tu fázi. No, a takhle vypadá můj první den školy. Jako moc jste toho nevěděli, protože jsem moc nevlogovala v té škole, ale doufám, že jste to trošku pochopili a že stačily trošku ty záběry, které jsem vám ukázala. No a nezapomeňte mi zanechat like, taky mi udělat odběr, abyste se podívali na jedno video, který vydám třeba za měsíc. Budu určitě dělat jedno video, který se bude jmenovat School Week in My Life, abyste viděli jeden týden v mém životě. No a čau, do příštího videa.